sign. Archio, takže čus, já jsem, no to Archio neberte jako Archio, ale Archio, no to neřešte, čus, já jsem Lejsena, já jsem u prvního dílu Psy Simulátoru a jsem nejstarší verze, mě to jedno, protože se to stáhnu. Stáhnu jsem to, protože jsem to řekl na hlas, to jen zaturuju, se na to nezapomenu, sakra, neřešte. Takže jsem tady jezdil už toto, ale 17. Tak. Ach jo. Tak jo, super, myslím. Mám nastartováno, nebo jsem takový blbec, a ne? Dělej. No, dělej. What the... Tak, super. A jeď. To je, by to chtěl. Rozjedeš se, nebo fakt nemá nastat? Pomoc! Hej, ale tady to není sranda. Ach jo. Ja! Yeah! Zkoušeme dobře. I druhý křídlo. Hodný dveře. Zamkneme dveře. Zjistíme, jestli jedeme. Zjistíme, jestli jsme tak blbí a nejedeme, ale jedeme. Nastavíme si my, že by... Jo, budu říkat na myši. No, jako z myší. Teď se vám omlouvám. Ale... Protože... Budu řídit myší, protože volám teď. Ono jsem to ale nechce nastavit, to si na ten volant. Tady někdo stojí. Kolik je vlastně? 19. Já jsem blbej. Budeš nastupovat? Ona nastupuje! Pojem! Do večer. Zavírá se to? Ono to zavírá. Tak. A jdeme. What? Tak sedí nebo ne? Já to nebyl. Tak ještě, aby jsem viděl, kam mám jet. Se zapnu. Omlám se. A co vám můžu říkat něco o tady té mapě? A o tady tom autobuse. O tady té mapě vůbec nic nevím a znám ji. Protože jsem již hodně jezdil a o tady toho autobuse taky ne. Ale vím, že je dvojpatrový a žlutý. A že je hodně verzí i s reklamou. To vím. Omlouvám se. A jestli fakt jako červená ne? Jestli fakt uznáte, že neumím řídit to, tak mi to napište do komentu, já vím, že neumím řídit, jo? Takže to tam nemusíte psát, že já to vím. Oni? What the fuck? Kolik těch sakra je? Hydraulika ne. Myslím, přenatáčení ne. Já si mu...
jsem měl auto za mnou. Ale za to nemůžu já, dámy a pánové. A za to může autobus, protože on má hydrauliku. Ale jo, hele, to mám takovou příhodu. Zapnu omsi jako, jo, mám omsi, já jsem mám omsi. Aha, to vypadalo zvláštně divně. Hej, znamená hlava. Rychle chci hydrauliku a asi to stihnu, počkat. Jo. Takže já pojedu asi dneska 2 jízdy a hlavní věc. Co jsem vám chtěl říct, že jsem nachcipaný a o tady tom autobuse nemám vůbec nic, že mám na kolagu. Brzda začínají na teď, brzda. Tak, můžete všichni vystupovat, nevystupujou. Já bych ho mohl snížit ty lagy, ne? A když se tady to nahrává poprvé, tak jsem neměl lagy, what the fuck. Brzda, teď, brzda. Teď. Já nevím vůbec, tam mám přát, ale nechci. Ne, že to mě ten... No, tady to je ukázka, vím, že neumím přijde. A hlavní věc, co jsem vám chtěl říct. Budu natáčet Mafii 2, až budu mít pořádnou grafiku a nechci tím kopírovat Petra. Jestli někdo pochopí jako za kopírování, tak nechci kopírovat Petra. Tak může to pak na mě a jeho s tou Mafií. Já jsem dělal omáčku, mutaci to, ale zase hraní, já jsem Mafii hrál, baví mě, a říkal mi, že ji takže nevím. Ne, ale jasný, že Pedro jakoby má víc like komentů k těm otázky. A i ten komentář tomu... What the fuck? Jak? Ne, vidím to velký... Ne, já nechci všít o všechny hydrauliku, nechci vůbec. Ale omám se vám za tady to. Jako to není možná tuto. Ono mi to najednou prostě... Já to on tak nesnáším. Dobře. Posaďte se mrtí a jdeme dál. Seru na tuto... Ale já děkuji, že jste se dívali na fail omsi. Ale tady to už natáčet nikdy. Je to poho! To je jedno, jedeme dál. Já tam vyzkoušel něco. Asi, že je to rychle. To je jedno, ale mě to fakt naštvalo, protože já zaprvé jako kdyby mě to spadlo prostě to. A druhá věc s tou hydraulikou, takže já nemůžu říkat hydraulika. Co se vám to právě zase udělal? Dopadče zase udělal. Mám cenzuru v počítači, takže já aspoň to budu muset umoci. Jedu, brzda, brzda! Otevřu dveře, otevřu dveře a jdu před mě jdu počít. Jdu po koberce, ty. Ach jo.
Já se vám omlouvám za tady to, pak se vám omlouvám, ale to není možný. Budu natáčet, ten vlastně budu natáčet hodně věcí. Myslím, že budu natáčet, jo, tady to OMS. Ale tamhle ten pán nahoře ještě ani nechce vystupovat, to je machr. No tady to nemám nervy. Jo, sice je to toho, takže se vyslupte. Tady to. Můžu to přerušit, to. Ale to vypadá pěkně se. Tak, já se vám fakt omlouvám, a tady to nemám nervy, protože když jako natáčím, tak tady to. Aha, dámy a pánové, teď správná hledovka. Tak jo, tak já vám děkuji, že jste si udělali na tady to nejlepší video v dějinách o OMSi a u dalšího, tady toho další díl fakt nevím, jestli budete chtít, já myslím, že fakt ne. Ale jestli jo, tak vám budu fakt děkovat. Jo, vlastně já mám vyplou elektroniku. Takže u dalšího dílu. Já to fakt nepředstavím. Tak u možná dalšího dílu. Čus, já jsem řidič autobusu Lacing, který to vlastně zvoral.